Jsem Androvek, kameramanem je Martin Kubáň. Dovolte, abych vám představil naši školu. Je to gymnázium na ulici Marie Majerové 1691 v Ostrově Porubě. Vaše třída bude třída nezapomenutelná pro mě. Celkově. Na rozdíl od ostatních jste chytré děti. Ale snaha u té vaší skupiny byla strašně malá. Mizerná přímo. Celou třídu. Celou třídu? Raději nehodnotit. No comment, no comment. Další otázka. Jak myslíte, že dopadnou maturity za Míšky? Bůh ví, only God knows. A ještě jednu speciální otázku. Byste se někdy podívat na fotbalovém zápase? No, to je otázka přímo na tělo, která pro kontext věcí neznalých diváků případných, jako měřit zase na naše staré války, je nebyl a nebudu. Jaké mám vzpomínky? No, šikovná třída na chemii, ale ta kázeň děsivá. Prostě. Jak byste hodnotil naše fyzické schopnosti? Vaše fyzické schopnosti bych hodnotil jako velmi dobré, u některých mimořádně dobré, u některých dobré. No a vždycky se o vás říkalo, že teda jste křováci a že jako máte mezery určité ve vystupování, ve vědomostech. Co se týkalo mých předmětů, toho dějepisu tedy nemohu říct, že by to bylo až tak špatné. Martin, už to ne, prostě.